Pojďme se podívat na základy vývoje dýchacího systému a tracheobronchiálního stromu. Připomeňme, že tracheobronchiální strom vzniká jako výchlipka trávicí trubice. Máme-li zde stomodium a faryngové oblouky, první, druhý, třetí, čtvrtý, srdeční hrbol, jaterní hrbol, pak lava zárodku. Tak tady máme potom faryng, stěnu faryngu s jeho výchlipkami. A zde ventrálně za faryngem vzniká takzvaná laryngotracheální výchlipka, která je rovněž entodermového původu jako zbytek trávicí trubice. Tady je tady přední střevo. A tady je ona laryngotracheální. Výchlipka. Když bychom se na ně podívali z boku, pak bychom viděli, že se odštěpuje vlastně od budoucího jícnu takto ventrálním směrem. Tady pak by byl jícen. Čili tady dochází k jejím odštěpování, rovněž zde dochází k odštěpování a máme tu výchlipku. Zde, tady je jícen, dorzálně, ventrálně, dorzálně. A při pohledu zepředu bychom viděli tedy dorzálně jícen a ventrálně tu laryngotracheální výchlipku. Už si naznačíme, jak i ona sama se dále bude větvit na pravou a levou bronchopulmonální výchlipku, která bude základem pro pravou a levou plíci. Tak tady potom máme rozdělení těch dvou trubic a takhle by vzadu byl jícen. Čili tady je vpravo, vlevo a máme tady bronchopulmonální výchlipky. Ten tracheobronchiální strom, který je takto založen, dále intenzivně roste, takže a větví se. Takže potom bychom měli na pravé straně principální bronchus a lobární bronchy a segmentální bronchy, první, druhý, třetí segment, čtvrtý, pátý segment, šestý až desátý. A na straně levé bychom měli horních pět segmentů, a dolních pět segmentů. Tak aspoň schematicky.
Přitom se stěna té bronchopulmonální výchlipky vtlačuje do mezenchymu, který bude tvořit mezenchymální složku stěny dýchacích cest, to znamená všechny chrupavky, hladkou svalovinu a vazivo, včetně vazivo lamina propria, podobně, či já tady nakreslím jako tu zelenou mezenchymální vrstvu. A rovněž se tracheobronchiální strom při svém růstu a větvení vlastně vtlačuje do kraniální části celmové dutiny, která se mezi tím vývojem bránice odděluje od peritonální dutiny a vývojem pleuroperikardových řas se odděluje od perikardové dutiny a máme tady proto tedy stěnu dutiny pleurální. A to jak tedy viscerální list, tak potom parietální list. Takže čistě jenom schematicky viscerální pleuru mezodermového původu a parietální pleuru. Či popišme si plicní segmenty 1 až 3, 4 až 5 a 6 až 10. To vše vpravo. Ano. A vlevo máme segmenty 1 až 5. Tak, opravuji, ano, to je 1 až 5. A 6 až 10. A máme zde mezenchym. Tracheobronchiálního stromu a plic a z něj vznikají všechny pojvové tkáně a hladká svalovina všech průdušek, průdušinek a tak dále až do periferie tracheobronchiálního stromu a plic. Pak jsme tady naznačili barevně pleurální dutinu. Ten prostor tady samozřejmě je virtuální, ve skutečnosti jsou na sebe během vývoje ty listy těsně naléhají. A tak tady schematicky, tady máme pleuru parietální. Pohrudnici a tady máme pleuru viscerální. Po plicnici. Obojí je samozřejmě mezoderm. Ano. Je to serózní dutina. Původem tedy z té tělní dutiny známe jako célom. Z célomu, který je taky mezodermový, takže to dává smysl. Co se týče samotné plicní zralosti, která je poměrně zásadní, tak si ukažme stádium nejprve fetální, takzvané fetální kanalikulární stádium. To je stádium, kdybychom na histologické úrovni viděli terminální bronchioly a pak respirační bronchioly už vyvinuté. A ty by byly vyslány jednovrstevným kubickým epitelem. Já to tady také naznačím.
aspoň schematicky, jako jednu vrstvu kubických buněk. Plicní cévy by byly zde obklopeny vazivem. Vlastně lamina propria. A další perifernější útvary dýchacích cest ještě nejsou vyvinuty. Čili tady máme takzvané fetální kanalikulární stádium vývoje plic. Které bychom našli mezi postupně zrát mezi 16. až 26. týdnem. A tady máme bronchiolus terminalis. Tady máme pak jednotlivé bronchioli respiratorii. A ty v tomto období tvoří vlastně periferii. Tady jsou cévy plic, cévy plicního řečiště a mezenchym. Takto vyvinutá plíce na této úrovni ještě není schopna příliš efektivní výměny plynů. Přestože bronchy respiratory ještě již jsou útvary, kde je možná první výměna plynů, tak je krajně neefektivní. Plíce by potřebovaly dozrát do stádia terminálních alveolů, které pokračuje i postnatálně. A zraje i postnatálně. Přičemž ta zralost plic, čím blíže bychom se dostávali zralosti plodu a termínu porodu ve 40. týdnu počítáno porodnicky, tak tím blíže se budeme přibližovat tomu konečnému stádiu, kdy v porovnání s tím předchozím, když to začneme kreslit od stejných etáží, tady byl bronchiolus terminalis, ty se větví v respirační bronchioli, několik z nich. Čili tady budu sledovat jeden z těch respiračních bronchiolů. Ty víme, že se zase větví v alveolární chodbičky, v ductus alveolares. A ductus alveolaris potom má na svém konci sacus alveolaris. A tam už jsou jednotlivé alveoly, aspoň schematicky tady s jejich interalveolárními septy. A zde se již krevní cévy těsně přikládají ke stěně alveolů. A hlavně je důležité, ty alveoly jsou vyslány jednovrstevným plochým epitelem pneumocyty prvého typu. Občas tady bývá nějaký pneumocyt druhého typu. Tak, zkrátka, už máme strukturu schopnou efektivního přenosu dýchacích plynů. Či tady je bronchiolus terminalis. Ty se větví v bronchioli respiratorii. Ty se větví v alveolární chodbičky. Ductus alveolares. A ty se větví už jednak v jednotlivé alveoly, ale hlavně v alveolární váčky.
sacus alveolares v plurálu nebo alveolaris v singuláru, pokud vede šipka do toho jedno z nich, který má ve stěně už jednotlivé sklípky, latinsky alveoli s měkké i, nebo bych mohl říct alveoli s tvrdým i česky, které jsou vyslány jednovrstevným plochým epitelem. A s těsně naléhajícími alveolárními kapilárami. Takže taková zralá plíce potom už odpovídá tomu, že má alveolokapilární bariéru vyvinutou tak, jak jsme zvyklí. Mějme bazální membránu alveolárního epitelu, na něm tedy pneumocyt prvého typu, extrémně oploštělá buňka, které zpravidla vidíme takhle jenom oblast jádra. Další pneumocyt prvého typu. Máme zde i pneumocyty druhého typu. Tak přidáme jádra těch buněk. U pneumocytu druhého typu potom ještě granula z prekurzory surfaktantu. A potom kapiláru vyslanou endotelem těsného typu, kontinuální kapiláru, takzvanou nejméně permeabilní typ, a její bazální laminu, která splývá s bazální laminou pneumocytů. A tady s granulí pneumocytů prvního typu se uvolňující vrstvu surfaktantu, která snižuje mechanickou práci nutnou na expanzi alveolárního povrchu při nádechu, protože snižuje povrchové napětí tohoto povrchu. Takže tady je stěna alveolu, tady je pneumocyt prvního typu, ten membranózní, plochý. Pneumocyt druhého typu. Jeho granula. A alveolární surfaktant. Jehož složení se také postupně s narůstající plicní zralostí mění zastoupení jeho složek lipidických, fosfolipidických, se blíží tomu optimálnímu složení, při kterém funguje nejlépe. Tady máme endotel, kapiláry a bazální laminy. Jak alveolární epitelu, tak bazální lamina obklopující tu plicní kapiláru. Tady jsou ještě těsné spoje. Ale to už je jiná kapitola. Čili důležité je vnímat, že teprve vlastně koncem třetího trimestru v 8. a 9. měsíci již vznikají jednotlivé alveoly s touto bariérou, přes kterou je možná po narození efektivní výměna dýchacích plynů. Ke zralosti surfaktantu bych ještě dodal, že lze měřit
podle vzorku z plodové vody, říká se tomu LS poměr, L jako lecitin, S jako sfingomyelin, to jsou jedny z komponent toho surfaktantu a při poměru vyšším než 2,4 lze usuzovat na dobrou zralost plic, kdežto poměr pod 1,5 už je rizikový a naznačuje nebezpečí vzniku dechové tísně u plodu nebo u novorozence s tímto indexem.